words of yesterday are simply tossed out and forgotten. An old puppet, for example. But doesn't really matter. Puppets aren't real. They don't feel emotion or experience pain. Or do they? Čauky mňauky na zdar lidi, vítám vás opět u hry Loutkové divadlo Cena nesmrtelnosti. Takže si smíme pokračovat, protože když je to z anglických stránek, tak se nemůžeme zdržovat prostě. Tak to přeskočíme, protože to už jsme viděli. Musíme počkat, tak se nám to tam objeví, tak už můžeme. A nechápu, jako proč se tam to video objevilo znova, myslím, že jenom... No tak, co bude. Jo, dobrý, a teď jsme chtěli jít táhle dopředu. No tadyhle, ale co? Tohle to? No, to říkám, že je to nějaký divný. No, ale proč nás to tam potom posílá? Není se asi těžko. No tak, hol, tady budeme prostě bloudit. Vlastně nic. Tak co tam jako máme u toho stromu dělat? Zkusím to. A to bude asi ono. No jo, jinak by to nefungovalo. A ona je to panenka, já myslím, že je to zvíře. A teď bychom se měli podívat do toho domečku, tu máme, jo. No já si sbírá vlastně při tom kolekce panenek vlastně. Tak co bude? A já si takhle přiblížím na tu panenku, co jsem získala. Poněvadž by to... A teďko zatím to nefunguje, poněvadž ještě nemáme všechny. Já to nic nebudu, já to sbírat nebudu, protože na tohle to jako nejsem a navíc to... Cože? A jo jo jo. A už máme to panáka na to kolo. Tak co pak nám to dá? Nějaká peněženka zase. Tak tam by měla být asi ta poslední mince, no ty to říkám taky. No tak maska hold. Tyhle ty dvě na to. Takže teď už by to mělo jít upravit, takže já to jen tak zkusím prostě. V tom domečku to zkusím jen tak. Tak nic, já to nebudu. Takže normálně už prostě půjdu dát ty mince. A tu nás čeká minihra, prostě ty skořávky, klasika. A jejko, takže já se s vámi musím rozloučit a na zdar, uvidíme se zase příště.